nějak. Tak dneska se snad dozvíte trošku nějaký základ o tom, proč a jak profilovat aplikace v PHP. Zeptám se, kdo už někdy používal nějaký Xdebug profiler, případně Blackfire? To jestli vám to vůbec něčemu bude dneska, no. Ale tak snad jo. Tak, těch nástrojů na profilování PHP je několik. Ten jsem snad nikdy nepoužíval. Xdebug ten funguje už dlouho a Blackfire je celkem nový nástroj. Já tady otevřu informace o tom najdete na Blackfire.io. Na rozdíl od Xdebugu, to není jenom nějaká PHP extension, je to kompletní nějaký řešení. Vyvíjí to Sensio. Vyvíjí to Sensiola, což je stejná firma, která stojí za Symfony. A v tom balíčku těch produktů, co tam je, tak je nějaká ta extension do PHP. Tam je to někde vidět hezky. Počkejte, já možná ještě opravdu rozlišení, ať je to vidět líp. Nemám to hlasno, zkusit tady. Já to si jo. Můžete to tam zkusit hlasno? Bude asi lepší. Tady vidíte nějaký schéma, jak ten Blackfire funguje. Má tam nějaký proud, to je nějaká ta sonda, která přímo komunikuje, v podstatě to extension PHP, s tím je tam ten problém, jak jsme říkali na Windows, tady ta část neexistuje pro Windows, ten proud. To je přímo ta extension PHP, která s ním komunikuje, sbírá od něj informace, sbírá od něj ty data pro profilování. Pak je nějaký agent, který je nějak akreduje a odesílá je do Blackfire.io. Což je jako cloudová služba pro nějakou vizualizaci těch dat a pro nějakou správu těch dat. Blackfire.io není úplně zdarma, je tam nějaký free plan, který vám dá celkem dost, máte tam prostě ten profil vidět, vidíte tam nějaký ty kritickou cestu, vidíte tam nějaký základní informace o různých počtu dotazů na databázi a tak dál. A pak je tam ještě placená verze, která ještě přináší, nevím co přesně, protože ji nebo teď jsem si aktivoval nějakou triálku, ale přesně nevím, co tam je, ale co jsem koukal, jsou tam nějaký automatizovaný testy výkonů a podobně, jsou tam nějaký aserce na produkčních serverech. Obrovská výhoda toho Blackfireu oproti Xdebugu je, že má hodně nízký overhead, že se i tyhle dokumentace tam píšu, že to můžete provozovat i na produkčním serveru pro monitoring výkonu. Ten Xdebug má obrovský overhead, jenom to, že zapnete Xdebug extension, tak se dostanete desítky procent dolů s výkonem a nemluvím o tom, když tam zapnete některou z těch feature, jako je právě debugování, jako je profilování, tak se propadnete ještě mnohem víc. Takže Xdebug nikdy nepoužijte na produkci, kromě nějakých ojedinělých případů. U Blackfire tam je možný to použít, tam se toho tolik nebál. A poslední věc tady z těch aplikací, no, co tam je, nějaký Companion, což není nic jiného než jenom extension do browseru, kde akorát kliknete a ono to aktuální stránku zprofiluje a odešle jí do toho Blackfire, do té cloudové aplikace. Ta flash mám tady. Oproti tomu ten Xdebug, no, otevřu. Kolik lidí máte zkušenosti s Xdebugem ještě jednou? Jo. A tak, kdo ještě nemá, tak Xdebug je už celkem starý nástroj, řekl do historie. Nevím, od roku 2003 tady jsou nějaké novinky, takže ten nástroj funguje hodně dlouho. Má v sobě to profilování, má v sobě nějaký nástroj na debugování a nějaký nástroj pro nějaký traceování, co jsem nikdy nepoužil, ale to se nikdy hodí.
Ten Xdebug, jeho instalace je jednodušší než u toho Blackfireu, ale pro zobrazení toho výstupu potřebujete ještě nějaký nástroj. Ten Xdebug akorát vyprodukuje jeden soubor, který potřebujete někde potom zobrazit, nějak analyzovat. Těch nástrojů je několik, jsou nějaký desktopové aplikace. PHP Storm dokonce i zvládá ty výstupy nějak zpracovat. Já jsem se nejvíc oblíbil taky úplně jednoduchý nástroj v PHP, jmenuje se WebGrid, já vám potom ukážu. Na tom virtuálu by, myslím, že i měl být nainstalovaný, tak to se potom koukne. Tak já začnu tou instalací Xdebugu, protože to je jednodušší. Nevím teda, jak to bude jednoduchý na jiných systémech, ale na Linuxu je to otázka v podstatě jednoho příkazu. A install zp5 xdebug. Máme tady PHP 5, jsem tam dával. Na sedmičku už taky xdebug funguje. Jsou tam ještě občas, to ještě trošku hapruje, občas to nějak lehce spadne, ale nechá se to použít, ale nechtěl jsem to sem dávat, kvůli tomu, že to ještě úplně stabilní není. Takže akorát, kdo zná Ubuntu nebo Debian, tak ví, že stačí akorát napsat sudo apt-get install php5-xdebug. Takže kdo máte tu, ten virtual, tak se taky nainstalujte. Ti, co mají Linux, tak to určitě budou umět nainstalovat, ti, co mají Mac, tak snad taky. To vám teda neporadím, jestli tady někdo má Mac a neví, jak na to, a je tady někdo, kdo má Mac a ví, jak na to. Brew install. Myslel jsem si, že tohle něco s tím brew. Takže nainstalovali jste si ten Xdebug do té virtuální mašiny, případně kdo nemá virtuální mašinu na svůj stroj, nebo... Tak ještě si vám něco řeknu. Vrátím ještě k tomu Xdebugu, který nestojí řeč. Ten Xdebug má spoustu nastavení, jak by mohl běžet. Někdo má zapnutý jako pořád i pro debugování, ale jak jsem říkal, on přináší obrovský overhead a zpomaluje tu aplikaci. Já třeba osobně tam mám akorát zapnutý jako možnost ho zapnout remote pomocí nějakého příznaku. On si ho může vzít z URL, ale existuje super doplněk asi do každého prohlížeče, doufám, že i do Firefoxu, protože ho normálně nepoužívám. A kde si akorát přepnete, co chcete dělat, jestli chcete debugovat pomocí Xdebugu, nebo jestli chcete profilovat, a on vám ho zapne do toho konkrétního režimu a zpomalí vám jenom ten konkrétní request a ne úplně ne aplikaci na pořád, když ho ani nepotřebujete používat. Kdo tam spustil ten VirtualBox až teďka, tak ten příklad pro nainstalování Xdebugu je takhle. Co to bylo, protože install PHP 5 Xdebug. Ještě na to heslo na Vintage, ne? Prosím? To heslo? Workshop, stejně jako, yeah. Stejně jako uživatel. Že Xdebug funguje, to se dozvíme za chvilku. Já taky doufám, že bude fungovat. Ještě abychom mohli používat ten profilek pomocí toho zapnutí, je nutný si ještě upravit konfigurátor, takže sudo etc init d, to je psáno, php, apache, conf d, a tady je soubor 20-xdebug, takže sudo, kdo nezná Linux, tak sudo, aby jsme to jako upravovali jako root, nano nějaký základní editor a cesta etc lomeno php 5 lomeno apache 2 lomeno conf.d lomeno 20-xdebug.ini. Názvy si můžete doplňovat klasicky tabulátorem, a aby vám to... Tady je zatím jenom zapnutý to extension a my si tady přidáme řádek xdebug
to profiler enable trigger se rovná 1. Ale když si dáš v command line php pomlčka b a grepneš si php init, tak ti řekne tu cestu, kterou používá. Bokit. Bokit? Bokit php. Jo, jak bych hledat ho. Ale jak můžeš být pomlčka s o? Ne, i jako i. Takže... Do toho 20 debug iny, na jiných systémech to možná bude pojmenovaný trošku jinak, to vám přesně nepovím, ale tady to zajistí, že budeme moct zapnout vůbec ten profiler, aby nám vkládal výstupy. Jo, kdo nezná, jak se ovládá nano, tak Ctrl O zmáčknete, on tady vám napíše, kam bych chcete zapsat, dáte Enter a Ctrl X pro opuštění toho nano. Takže Ctrl O, Enter, Ctrl X. A budete, po té editaci toho konfigu samozřejmě musíme restartovat znovu Apache, aby se to vzalo potaz to nastavení. A teďka, když se koukneme do prohlížeče, promiňte mi, jenom musíme jít do něm klávesnici. A zatím použijeme jenom, že tohle dáme do za URL do get parametru. Já se nám český klávesnici píše rovná stabilnice. Je tam dokonce, dalo se tam mě anglickou. Jo, dá se nám přepínání pomocí Alt Caps Lock, takže do tím se dostanete na... Aspoň má Caps Lock nějaký využití někdy. No dobrá. Když se dostanete na anglickou... Díky. Já jsem nevěděl, kolik lidí používá českou, kolik anglickou, dal jsem tam nějaký českou, ale po chvíli jsem zjistil, že fakt na tom taky neumím psát. Tak, teďka se kouknu, jestli se to správně... Jo, tím dal jsem tady na tom web projektu, najdete ho teda na localhost lomeno web pomočka project lomeno www a stačí přidat do URL tady to za otazník xdebug podtržítko profile a do složky tmp to potom uloží tady ten soubor cachegrind.out.3992 kde je ten nějaký výstup toho profileru. To nám bude ale k čemu to budeme moc zobrazit. Takže na to je teda několik nástrojů v tom PHP Stormu. Když dáte Tools a tady je Analyze Xdebug Profiler Snapshot a najdu si tmp cache grid out číslo, tak by to mělo otevřít, jo, otevřelo to. Nějaký vizualizovaný do nějaký tabulky, co tam bylo nejpomalejší a co, kolikrát se co volalo. Jsou tady dva časy. Je tady nějaký time, v některých programech se to nazývá, myslím, že i v tom Blackfire jako inclusive time, a pak je tady on time, to se nazývá někde jako exclusive time. Ten time znamená, že je to volá, že je to to, co prováděl ten kód, plus všechno další, co volal, a tady ten druhý sloupeček značí jenom to, co prováděl ten samotný kód. Jenom to samotný. Cože? Můžeš se vrátit do toho, jak kde jsi to pustil? Jo. Localhost, lomeno web project, lomeno www a za otazní xdebug profile.
jestli potom najdu nějaký, ten, nějaký rozumný extension, tak to bude jednodušší. Tam třeba v Chromu se vám to ukážu na tom, na svém Chromu. Normálně v Chromu tady mám takovýhle extension, kde si akorát zapnu debug, profile, trace a ono to přepne ten xdebug do toho požadovaného režimu a funguje to dobře. Tak. A tady poslední svoupeček calls, kolikrát byla daná funkce volaná. Takže 158krát se volalo ctrln, ale v podstatě to nezabíralo žádný čas, takže nás to nezajímá a tak dále a můžeme se koukat. I na tom webprojektu tam moc neuvidíme, moc toho neoptimalizujeme. Písmo nám dali tak na ukázku a pak se koukneme na, na to komponenta, že už je trošku víc dotazů, že je to trošku náročnější a mohli bychom se dostat i k nějakému zajímavému výsledku při nějaké optimalizaci. A teďka teda nainstalujeme ještě ten Blackfire. Můžu se ještě zeptat, kde jsi našel v tom, to ten soubor? V lomeno tomu to jako pod druhé... A co to pak teda otevřel? PHP Stormu je tady Tools Analyze X Debug Profiler Snapshot. A teď se nepoužívá i PHP Stormu, můžeme to nějaký nám otevřít? Jo. Jsou na to očkej, jde ještě, kde jsem to našel v TMP, když to zadáš do URL tamto a refreshní stránku, tak by se vám ten soubor měl vytvořit. Pokud se nevytvořil, tak asi nemáš ten Xdebug profiler správně nastavený, nebo Xdebug správně nastavený. Takže jestli si restartoval správně server, jestli si dal do konfigu to, co tam má být. A když tak si zkus vyjet, já jsem dal, jo. Normálně to localhost lomeno info php, vyjede php info, kde si můžeš najít o tom xdebugu, jestli je zapnutý, no, jestli je vůbec nainstalovaný a potom, co nás zajímá, že profiler enable trigger je on. Jestli tam máte tady to nastavení, tak by potom mělo fungovat. Máš to tam? Ten Apache nerestartuj tě přes servis, ale přes init jde, takže protože přes servis, přes nějaký ty to nefunguje, takže příkaz, jak má vypadat. Tady tím příkazem restartujte Apache, co dáme dole, a ne jiným, protože to by se správně nerestartovalo z nějakého neznámého důvodu. Takže už ten xdebug jede všem. A takže já bych se vrátil k tomu poslednímu dotazu, co jsme nezodpověděli. Co když někdo nepoužívá PHP Storm? Do toho virtual boxu jsem ještě dal, tak nedal. Chtěl jsem dát, nedal. Nástroj WebGrid. Který nástroj WebGrid, který taky funguje pro analyzování těch debug výstupů. Takže stačí si klasicky skopírovat git repozitář do home.www. Skoro, protože není. Ten webgrid ukážu jenom rychle, ani ho pomalu nějak nemusíte instalovat, když máme ten PHP Storm, kdo nemá PHP Storm někde jinde, tak si ten webgrid třeba nainstalujte, ale ukážu jenom, jak vypadá ten výstup.
tady si vyberete, pokud máte víc těch Xdebug profilů, tak si vyberete, v jakých jednotkách to zobrazit, update, jaký, kolik procent z toho chcete zobrazit, aby tam, když je to třeba velký soubor, aby tam nebyly úplně ty nejmenší koly, které by jako nás pomalovaly tu analýzu toho. A vidíte tady v podstatě stejné informace jako v tom PHP Stormu, počet zavolání, self cost, inclusive cost. Takže self zase jenom ta samotná funkce a inclusive, včetně dalších volání. Jen teda na co si dejte pozor, což jsem neudělal, aby když spouštíte ten profiler, dejte si pozor na pár věcí. Abyste neměli zapnutý v nete debug mod, protože ten to samozřejmě zkresluje, a potom, abyste nějak provedli nějaký warm-up cache. V podstatě stačí dát předtím F5, aby se nějaký VI container přegeneroval, a ty šablony se přegenerovaly, protože to vás většinou nezajímá v tom výstupu profileru, zajímá vás čistý čas, který bude běžet dál, aby tam to by akorát zkreslovalo ty výsledky. Můžete si pěkně tady rozklikat, třeba když je tady nějaký velký počet volání, tak se můžete kouknout, odkud se to volalo a co to volalo potom. Tak. To zatím k tomu Xdebugu, a teďka se dá přesunout na ten Blackfire. Pro ten Blackfire potřebujete... se někdy potřebujeme přihlásit, takže dejte si ten Blackfire.io, ať se k tomu přesuneme, ten Xdebug, ten byl spíš jenom tak na ukázku ten Blackfire.io, ten nám snad dneska pomůže víc při nějakým tom profilování, přijďte Blackfire.io, přihlášte se. Takže potom, co se přihlásíme, tak stačí postupovat dle, jako můžete přihlásit, do jakého účtu chcete, já jsem zvolil GitHub. Tady postupujete potom dle návodu, jak to nainstalovat pro náš virtuál. Potřebujeme několik příkazů, potřebujeme dál nainstalovat agenta a potřebujeme nainstalovat PHP Pro. Stačí v podstatě kopírovat ty příkazy a předávat je do konzole a ono to. Ano, to začít kopit. Jo. Takže akorát potom z toho návodu si... musím kopit tlačítko. A ale nevypadá, že nějak nefunguje. Nemáš flash teď. To je možný. A teďka musíme díky tomu, že ten Blackfire je cloudová služba, tak to agenta musíme registrovat pomocí našich údajů, co tady jsou zapsané. Nějaký server ID, pomocí toho se potom nějak bude autentizovat oproti tomu Blackfireu. Server token. Můžu restartovat teďka. Blackfire agent task. A tady to poskočit. A stačí nám instalovat už jenom ten Blackfire PHP extension. Všechno jsem skopíroval z té dokumentace, co tam najdete. Dneska po přihlášení vás tam přesměruje. Nainstalováno, teďka stačí znovu restartovat Apache. A když se kouknu do PHP Info, měl bych tam už vidět Blackfire, že je nainstalovaný. Poslední, co teda musím udělat, je ještě dostat do toho prohlížeče to extension. Který spouštět třeba
Jo, stejně budu muset nainstalovat Google Chrome, protože pro Firefox zatím není to dost hutné, takže... Takže kdo má svůj Linux nebo svůj Mac, tak si do Chromu nainstalujte ten Blackfire. Kdo má ten virtuál, tak je bohužel ještě nutný si stáhnout Chrome, protože jsem nevěděl, že není extension do Firefoxu. Extension najdete klasicky na App Store a nyní by mělo stačit se kouknout do web projektu. Když kliknete na tu ikonku, tak jak jsem se v Chromu, tak se musím znovu přihlásit. Po přihlášení už je to extension spárovaný s tím mým Blackfire profilem a teďka už stačí kliknout na profile. Zobrazím si a už na rozdíl od toho Xdebugu to ani nevyžaduje nějaký další otvírání v nějakým vlastním nástroji, jenom dám view profile a otevře mi to na Blackfire.io, ten můj výstup z toho. Ale to kvůli si musí jít z toho taky. Prosím? To kvůli si musí jít z toho taky. Ne, to můžete přeskočit to celíčko. Stačí ten probe a ten agent a potom do Chromu to extension. Tady vidíte na rozdíl od těch nástrojů na Xdebug, že tady se hezky zobrazuje nějaký graf, který je ale celkem většinou nepřehlednej a moc víc to tam nezjistíme. Je tam teda červeně zobrazený nějaká kritická cesta, nějaký kritický průběh tou aplikací, co v běhu té aplikace bylo nejnáročnější, že vidím nějak bootstrap, nějakých 36% a tak dále. Takže se podle červených čár můžu zorientovat. Samozřejmě se můžu kouknout i tady, jsou tady zase ty stejné sloupečky jako v jiných nástrojích, exclusive, inclusive, calls a nahoře mám nějaký informace o celkovém času, nějaké paměťové náročnosti, zobrazuje to třeba i informace o databázových dotazích, v případě, nevím, snad to tam ještě je, jestli to nedali k tomu pro, ale když jsem naposled používal, tak tam třeba i u doktríny zobrazovalo informace o počtu entit, které byly hydratované, počtu ještě nějaký další informace, počet nějaký DQL queries a různých dalších informací ohledně různých frameworků, různých nástrojů, které vám můžou pomoci. Teď nic takového zobrazoval, tak možná to přesunuli do Pro, ale že si pamatuju, že jsem to měl i v tom Free nějakou dobu, takže možná to přesunuli. Co je skvělý na Blackfire, co to umí, jsou nějaké porovnání jednotlivých výstupů z toho profileru. Co jsem teď teda udělal teď jako chybu, jak jsem se o tom bavil, že jsem nevypnul debug mod. Tak teďka si tady můžu pro zkoušku... Ne. Já jsem plným v tom projektu. Přepnu si do web projektu. A vypnu pro aplikaci debug mode.
což byste jako měli dělat vy pro většinu. Pro většinu těch měření. Teď já teďka se dám bez debug modu, udělal jsem varma v cache a spustím znovu ten Blackfire. Provedete zase nějaké měření. A vidíme, že už ten graf trošku vypadá jinak, kvůli tomu, že už tam nebyl ten debug mod. A co jsem chtěl říct, co je jako pěkná věc, je, že můžete jednotlivý ty výstupy porovnávat. Takže já si řeknu, že chci porovnat tenhle s tímhle. A už mi to zobrazuje, že ten druhý byl o 23% pomalejší na různý ty rejny, jaký jsou CPU time nebo co. A, takže, vidíte tady porovnání potom jednotlivých těch výstupů, co se týče jednotlivých volání, kterých bylo méně, kterých bylo víc. Takže si můžete, když uděláte nějakou optimalizaci, ověřit, jestli fakt to udělalo ten kýžený výsledek, jestli došlo ke snížení počtu volání, jestli došlo k redukci času, běhu a podobně. A ten graf teda ukazuje co? Tak když ty grafy jsou obecně různý, tak můžou být různý, že v každém tom běhu? Nebo tady ty grafy by jako budou různý jako dle. Jasně, jako pro každou, když ta aplikace se bude chovat jinak, když budeme mít jiný časy, tak ty grafy budou různý. Je to, a my teda koukáme na nějaký sloučení těch dvou? To já přesně ani nevím, co, jak to funguje, tady to sloučení, ale pravděpodobně jo. Řekl bych, že jako ty modrý, že to bude, je tam, co se zlepšilo. Nějaký slepý rám, že jo, tak to asi bylo jenom v tom debug modu. Vypadá to tak. Tady, jo, to je ono, že tady je ohledně tracy, takže když jsme vypili debug mod, tak tady to bylo horší v tom, že to trvalo o 6,7 milisekundy díl kvůli tady tomu, kvůli tady ty části. A vidíme tady, v jakých oblastech se to zhoršilo, v jakých oblastech se to zlepšilo. Na tom webprojektu toho moc nezjistíme. Dal jsem tam teda, jak jsem povídal, ten toho komponente, ten systém, kdo v té virtuální mašině, teďka to bude spíš pro ty, co nemají tu virtuální mašinu, v té virtuální mašině tam je to komponente, můžete si ho stáhnout, nějaký už trošku připravený na... Na adrese workshop.matinosina.cz/komponenty.cz tam jsou zdrojáky už s nějakým zkompilovaným CSSkem, se zkompilovanýma assetama, takhle bych ještě nemusel řešit nějaký npm, co tam je potřeba. A potom, co tam je nový soubor, je komponente.sql.zip, kde jsou nějaký data z té databáze, aby se tam něco vůbec zobrazilo. Takže kdo nemá tu virtuálku s nainstalovaným komponente, tak si stáhněte tyhle dva soubory. Workshop.matin.cz/komponente.zip a /komponente.sql.zip. A vytvořte potom pro tu databázi v tom komponente zip je složka data lomeno db, kde je struktura, a v tom komponente SQL zip jsou potom ty data, tak si naimportujte do databáze, ať tam něco máte. A prosím, že případně upravte config local neon, aby to odpovídalo vašemu proudení.
Takže to teda nemá ten ten zip si normálně rozbalte někam do RZ, nebo kam potřebujete a... Nastavte to jako jinou aplikaci, jestli tam potřebujete nastavit nějaký oprávnění na ten balok. Ta struktura je v vesnosti data lomeno db a potom je tam ten soubor s těma datama, tak importujte do databáze oba, ať tam jsou nějaký data, protože tam je jedna stránka, kde se zobrazují všechny extensiony, tak na tý bude pěkně vidět nějaká pomalost. Už jste se dívali na nový komponent? Navštívili jste už nový komponent? Jo? Jedna z takových pomalejších stránek, co tady je právě show all packages, kde se za názvu vypisují všechny balíčky a je celkem dost, takže to chvilku trvá, takže tam je možná prostor na nějaké zlepšení. Ať už pomocí optimalizace bez použití nějaký kešování těch výsledků, tak i třeba uvidíme, jestli třeba něco zkusíme nakešovat, jak to pomůže. Já se někdy teda kouknu, když si tady otevřu ve Stormu do komponente, tak si zapnu prvně debug mod, abych vůbec viděl, jaký třeba kvěděn si naprovádějí a jestli všechno na první pohled vypadá v pořádku. Vidíte, že přesto, že je tady spousta těch, spousta balíčků, tak se provedlo jenom 8 dotazů. Nextra zrovna to celkem dobře kešuje, dobře s tím pracuje v podstatě na stejný způsob jak Netility Base, že má konstantní počet dotazů bez ohledu na počet řádků, že nemá ten problém 1 plus n. Takže tady moc v téhle oblasti moc optimalizací nevymyslíme, ale když se koukneme na ten profil, zkusím na tím spustit Blackfire. Tam je potom možnost zatrhávat to disable aggregation, že to nebude provádět opakovaný pokusy o nějaký profiling, ale že to provede pouze jednou. Hodí se to právě v případě, když je ta stránka nějak hodně náročná, nechcete na to čekat, ale v případě, kdy ta stránka má nějaký side efekty, když může nějak upravovat databázi, takže jako to moc nechcete, aby to provádělo vícekrát. Tak si kouknu na ten výstup. Tady mi to varuje, že ten vykřičník mě určitě varuje o tom, že byl zapnutý xdebug, který může ovlivnit tady vidíme trošku zajímavější data z toho. Třeba vidíme, že Netty UI Presenter Create Request se volalo 1100krát. To je v podstatě vytváření odkazů. To samé, co se týče různých konstrukt URL, co je tady dál, že se na entitách volalo 10,5 tisíckrát nějaká metoda internal get value.
nebo že se 6000krát volal init property. Na nějakých, když mám hodně callů, tak se to často optimalizuje celkem slušně, jenom tím, že se sníží počet těch volání. Jestli je to třeba někdy možný, já se třeba kouknu, nevím, jestli to bude možný, já jsem na to koukal jen tak lehce, ale se ani ten projekt moc neznám přesně. Nebo tohle. Tady můžeme zvážit, se volá v tom výpise asi třikrát šahá na add-on owner. Tak si to můžeme zkusit hodit do var, jestli to tomu pomůže. Čím si jako snížíme zase počet těch volání, nevím, jak to pomůže, jaký to bude mít vliv. Tak F5, dělám nějaký warm-up cache zase, aby ty výsledky nebyly zkreslený. Pustím profile a zase chvilku počkám a potom se podívám na porovnání jednotlivých výsledků, jestli tam došlo k nějakému zlepšení a okolější padně. Musíme to změřit znova. Takže vyhodím oba výsledky. Jak bylo řečeno, smažu. Takže tady všechno to nesmažu. Co to bylo za šablonu, kde jsi našel tu, kde jsi editoval toho... Jo, je to v modules front, controls, add-on list, templates, a potom je tam list plotter. Jo, díky. Doufám, že to je ono. Je lepší vypnout Xdebug, ale na druhou stranu, pokud budeme všechny ty požadavky spouštět s Xdebugem, tak nám to zase tak neudělí výsledky. Bylo by jako neporovnatelný srovnávat jeden se zapnutím, jeden s vypnutým Xdebugem, ale když budou všechny stejně, tak je to víceméně jedno. Stabilizovaný. Když v těch jednotlivých porovnáních nebudete mít na velký rozdíl těch časek, tak pořád je relevantní to číslo, kolik došlo k volání jednotlivých funkcí. Protože to je tam jako to nemůže být ovlivněný žádným vnějším faktorem, jakože třeba je tam
je tam moc požád na něco, nebo že je prostě zpomalený počítač v krátkodobě. Tak porovnáme teďka tady, jestli tam došlo k nějakému zlepšení, nebo nedošlo ke zlepšení. Nedošlo tady k nějakému zlepšení. To se ještě nenačetlo asi. Ne? Ne? Tam je dola kost, ne? No, ale to je tam už jenom porovnání, to, že nedošlo k žádnému zlepšení, to je smutný, protože jsem doufal, že aspoň pár těch. Tak se koukneme ještě jinde, jestli tam něco nejde. Co je ten modrý úzel tam? Tam asi, to je asi, kde došlo ke zlepšení, nějakému výraznému. Ale to je to jenom podle času, který, jako, jak jsem říkal, nemusí být, může být něčím zkreslený. Tak co se koukneme dál. Tady vidím, že se spoustakrát volá něco z Inject Extensiony. Na to jsem si koukal už to, takže vím, že Nextrust Developer, když vytváří každou entitu, tak se nám snaží injektovat závislosti. Což do entity, no, se snaží injektovat závislosti, což jako může celkem zpomalit. Vidíme, že tady má delay nějakých několik desítek milisekund. Tak co s tím můžeme udělat? Napadly mi nějaké dvě věci. Jedna, že by byla optimalizace přímo hned, aby se tam něco, by se tam kešovali třeba informace o tom, a potom by se mohlo udělat nějaká optimalizace na straně Nextrust.orm, aby se entity vytvářely přes nějaký generovaný továrny. Podobně jako třeba řeší Netter Presentry, že registruje jako služby a tím pádem se můžou z jejich závislosti zjistit už při compile timeu a nemusí se v runtimeu pořád pořád koukat na jejich metody. U prezentů jako ten vliv je tam celkem minimální, vzhledem k tomu, že se pro jeden request většinou vytváří jeden presenter. U těch entit už by to mohlo mít nějaký vliv, ale ta implementace je trošku složitější, nevím, jestli to zvládnu, když teda zkusím optimalizovat přímo v nete. Teď já budu zasahovat přímo do vendoru, což normálně neděláte, ale takže tady jsem viděl, že se, když si tady vyfiltruju inject extension, tak se volá klozura na řádku 68 až 70 28 000krát. Což je přesně tady ta. Bez ohledu na to, jestli už se to volalo předtím, totiž Nete se kouká, jaký jsou tam vlastně metody. Tak zkusíme to nějak optimalizovat, uděláte nějakou statickou cache pro tady to a uvidíme, jestli to pomůže. Klas, jak už jsem zjistil, může být jak objekt, tak název třídy, že se můžeme přelíst na
A do statistiky ještě si teda uložíme, aby ti opakované volání se stejnou třídou, to už nevolalo tady tu, i ten konstrukt a nezjišťovalo, jaký jsou tam metody a pouze nám to vrátilo. Takže podobnou věc uděláme i zde. Tomu skromně málo paměti, tak už se to začíná kousat, takže já zatím vypnu HPS, tak oni můžu pronotnout znova. A restartuju Chrome. Zkusíme teda tady s tou statickou cache se kouknout, jestli to došlo k nějakému zlepšení. Optimalizací pomocí kešování toho volání. No a dá se teda zjistit, proč ten pregmit se volá tolikrát, když na to klikneš a nějak uvidíš, kudy se na to chodí? Ono to fakt volá pro každou entitu, která se načte z databáze, tak se do ní snaží injectnout závislosti. Tak. Vlastně, a proč ten pregmeč jako narostl? Jo, sorry, pregmeč, já se ti, no. Tak to se kouknu. Je tam vidět nějaký stack, kde se tam třeba dojde? Jako třeba, já to zkusím dělat, umluvím na to v tom Xdebug profile, protože tam ten stack se mi zdá trošku přehlednější. On to pamatuje, že se jde ten parametr. Takovou náročnost a že
že tam bral 0,5%. A to, když se teda volá, vidím tady, že se voláte safe URL, že se volá construct URL, možná tam to bylo kvůli tomu safe URL, nebo... Ne, přesně mě teďka nenapadá, čím by to mohlo být. Ale asi jsme dosáhli zlepšení jiným tam tím, možná jsem zlepšený do toho pokru později. Co tady v tom ještě Xdebug, co jsme tam nezahlídli v tom Blackfire, on tam ukazuje nějaký výběr dat, který nemusí být úplně ideální. Třeba to vůbec jsme se nedozvěděli, že 6,5% zabíralo nějaký JSON decode. Z jakého důvodu? Že se to volalo v nějaký entity GitHub on log. Tak se koukneme teda, zopusit znovu PHP Storm, co se děje v tom GitHub on load a proč to trvá tak dlouho. Já si dám nechtolu, když už jsem Chromu ten Chrome Xdebug Helper, to je ten můj oblíbený. Proč se tolikrát volalo JSON decode a proč to bylo tak pomalý, to zabíralo 6,5%. Takže zapnu, že chci debug režim, PHP Stormu dám start listening a bylo to v nějaký entity GitHub, nějak se zmenšilo písmo, co? Modu. Entita GitHub a bylo tam nějaký onload. Takže jsem dám breakpoint a refreshnu a jestli je všechno v pořádku, jakože není. Že tam musíš nastavit, že to chceš do Stormu, ne? Jo, on tady je fakně Eclipse. Takže si musím nastavit, že chci PHP Storm. Thank you.
engineerů, to nechce funguje, nás nemáte jako nápad, proč? Nemáte někdo nápad, proč? Tak si mohl brát profilování, ne? A debugování třeba taky? Teď jak připravuje debugování, abych se kouknul, co to není potřeba zapnout v tom právě jiný nemá. No já si to právě není, to jenom bych... To jenom bych defaultně. Ale jste u vás tam nějaký ty klíče? Ne, jsem právě nastavil. PHP spadnul si to. Ten by měl být právě spárovaný. Zkusím to teda debazovat přímo z mýho Linuxu, tam to z nějakého důvodu nechtělo fungovat. Takže to mám teďka proč. A kupu se zaštím metody onload.
Tak, teď jsem tady konečně metodě onload a co se tady děje? Volá se tady JSON decode pro každý tu entitu GitHub a v tom je nějaký data extra, kde je celkem dost velký string, nějak prostě jako JSON serializovaný a pravděpodobně díky tomu to trvá tak dlouho, že tam asi 6% času trvá jenom vykoudování několika set extension, nějaký takovýhle dlouhý den. Takže tam by bylo místo pro optimalizaci a to si už vyžaduje nějakou změnu struktury databáze, protože pravděpodobně v té šabloně se to vyžaduje kvůli nějakým věcičkám a takhle a druhý nějaký věci jako obsah nějakých souborů, jsou pro nás celkem zbytečný. Když tady jako asi nějaká rychlá optimalizace mě nenapadá, napadá někoho? Asi ne, co? To potom bude spíš úkol na Felixe, aby trošku optimalizoval tu strukturu databáze. Co se vám kouknem dál, co tam ještě bylo za problémy výkonnostní? Tohle je volání v jednou pořádku fetch essence. Co bychom si mohli potom taky pokusit, je nějak snížit počet generování URL. To je v nete celkem náročná operace, vygenerovat nějakou adresu. Bohužel se to řeší fakt celkem blbě, že jako tam není žádný mechanismus, jak jednoduše ty URL cacheovat, takže to většinou musíte řešit nějak individuálně. Třeba tady by asi add-on, detail. Tady vidím, že se generuje ta URL dvakrát, tak bude stačit prostě si tady udělat presenter link. Snížili počet tady třetí generovaných URL na polovinu, že se nemusí generovat znova, což by v našem případě, nevím kolik je tady těch addonů, mohlo jako o nějakou tu milisekundu pomoct. A to dobře, asi jo. Řeknu. Tady ho si tím se snovat utěž. Je to. Takhle. A kouknu se. Dělám si teď jenom git debug profile. A porovnám to jednak v odvokách s tím minulým, k jakému zlepšení tam došlo. Thank you.
skřínku, trošku se ukázala ta virtuální mašina, kvůli tomu, že tam je málo ramky. Cože? Rekord mám skromen, že by si žralo 10 giga ramky. Samotný, takže vám se to zpomalilo ještě víc. Že tam vidím ikonku profilování, takže ono se to asi pamatuje dle domény. Takže profiluju profilování. Dobrý. Což může mít nějaký vliv na to, proč to zrovna nevědím. Zároveň rychlejší to resetovat, tak vidím, že v souhru. Ale už udělám jednu předtím. Naběhne, máte nějaký dotazy ohledně Blackfire, na něco se chcete zeptat, nebo ohledně X debugu. Tak jsem tady řekl, plánujou to podporovat před tím webí, nebo ne? Co jsme tam včera hledali, tak před rokem tam měli nějaký experiment, nějakou alfa verzi, takže asi to plánujou, nevím, jaký je to stádiu, ale jako asi to plánujou, no. Nevím, proč se jim to ještě nepovedlo to dát na Windows, tak se je to nějaká část trhu. Je ten Blackfire jako úplná náhrada toho X-debugu, nebo jenom v některé oblasti, no, jako úplná náhrada ne, já to nějak jako prostě doplňuju, no, že jednou použiju ten Blackfire, někdy použiju ten X-debug a to říkám, pro něco má lepší, nebo jako mě se tady hladější ty výstupy X-debugu, v něčem jsou lepší ty výstupy pro Blackfire. A ten Blackfire má fakt dobrý na to porovnání, že tam vidíte ty rozdíly. A což jako u... Když chceš vidět, co se děje, tak nic nebáš, ale si to chceš jenom porovnat. No a ten prank mi třeba vidět, proč to byl Blackfire? Cože? Tak běž vidět, teda nebyl ten Jason Dickel. Teda ten Jason Dickel, proč nebyl vidět ten Blackfire? No, to jsem mrknul. A protože mě to neodhlásilo, super, nemůžu se zase. Ten bych se pak ukázal, že ten Jason jako zabírá hodně čas. Ne, je tady, jsem si asi nevšiml. Jo, jo. Ale asi tady nezjistím pořádně. Jo, je tady, vidět, odkud to bylo volaný, ale vidím, že jde z GitHub onlow. To je proklik do toho grafu. Tam je patrátek, kdo teďka jsem. Počkej, říkám, že jsem to otevřel, tady jsem kliknul tady na to, a když se zobrazilo, opět to bylo zavolaný. Tam ukáže, že jeden volající a 310 volání, takže on ti asi ukáže. Aha, od toho... No, je tam namespace. A tady když kliknu na loupu, tak se to pěkně zobrazí i na té mapě, v jaké je to části, co to dělalo tady odsaď. A to malý píčko ještě, to je metody onload. No, no, tam je řádek tam popis. Čiže já zkusím ten... Tak zajímá to mě ten metoda, tam bude nevědět, tak je prostě... Yeah, for smile.
počet na to výhodu. Když tak se ptejte pořád na dotazy, nemusíme čekat, než se něco otevře vždycky. Jestli máte nějaký dotaz, tak se ptejte. Když tady potřebuji profilovat na tom produkčním prostředí, no. Teda ten Blackfire teda něco změří, a tím Xdebugem bych si chtěl třeba doplnit, tak Xdebug taky už na tom fakt ten Xdebug na tom produkčním je to hodně velký nouzi, protože no. On to brutálně zpomalí. Jenom to, že aktivní Xdebug extensiona, tak brutálně zpomalí celý běh aplikace. Prostě záleží na tom, jak on tady vytížení produkční prostředí. Tak ono není příjemný, když se to zpomalí u vytíženého ani u nevytíženého. Když nevytížený, tak to znamená, že nikdo nevytížený. No. Jedině tak, no, prostě když je to nějaká nová aplikace, na kterou už nikdo nechodí a chová se blbě na serveru, tak spustit Xdebug a vidět. No. Já teda zkusím. Hezký doplněk do nete, který by nějak zvýrazňoval, o jakou komponentu se kde jedná. Thank you.
desátku. Spustím profiler. Tady to už konečně budu mít nějaký relevantní výsledky. Už vidím, že třeba jenom tady to, že ten výstup má o několik megabit, tady ten původní měl 81 mega, ten nový má 77 mega, takže tam pravděpodobně bude nějaké zlepšení v počtu volání. Vidím od pohledu, že create request se volá 750krát a předtím se volal 1100krát. Takže už máme o několik set míň create request a s tím související konstrukt URL. Takže o několik procent lepší výkon na tom. Divně, že to tady má jako menší kost než na té druhé straně, ale... Ne, tady 4,25% a tady bylo 7,19%. Jo, tak já jsem myslím. Takže jsme nějaký 3% tím, že jenom takovou jednotu změnou, že jsme nakešovali ten výsledek té funkce, když jsem ten link generoval dvakrát. Ještě teda zkusím porovnat, jak jsem zkoušel předtím, že do ownera si dám taky nějaký proměnný. Owner se rovná. Ano, owner. Můžeme zkusit jenom si třeba popalit tady ty výstupy nějakým cache makrem. Jaký to bude mít na to vliv, což jako bude mít asi razantní a porovnáme ještě potom ty výstupy. Chceli bych vám dneska o tom, že cacheování by mělo být až ta poslední možnost, s tím souhlasím, no, ale prostě nikdy není, bohužel už jiná možnost není, aby jsme dosáhli lepšího času.
Nemáte dotaz zatím nějaký? Nikdo zase? Ten Blackfire umí i nějaký příkazů v kódu PHPku, jako třeba vyselektovat nějakou část kódu, kterou chci pro PHPa. Já teďka nejsou tam, v té placené verzi jsou tam nějaký... To je až placený, jo. Aha, myslím, že v té free verzi toho moc nebude, co se tady toho týče. Ty tam máš teďka tu free, jo? Já jsem tam teďka včera hodil tu placenou, kde mám tam nějaký 14 denní triál. Takže tam nevím přesně, co tam umí. Jsou tam, jak na té produkci, jestli se nepletu, tak tam umí nějaký jako vzorkování dělat a umí tam dělat nějaký asertce, jestli ti něco takového udělá i URLy, když si prostě označíš. Ne úplně jako na úroveň jednotlivých volání funkcí, ale v podstatě nějaký bloky kódu, že si označíš, aby ti to měřilo jejich výkon, jestli bylo klesá stoupáno. Jo, jsem zase ty jo. Zase profilování. Řešili jste u nějakých neté aplikací problémy s výkonem někdo, nebo? Většinou pomohla cash, no. Jo. Jo, je to většinou to jako první, oči člověk šáhne, ale lepší je občas se kouknout, jestli tam se nedělá něco zbytečně, jestli se tam nedělá něco dvakrát. Teď já jako tam, tady to, co jsem udělal, taky rozdíl nepřineslo, nebo jo. Většinou to není budget. Snížil tady počet volání nějaký get value o 500, takže jako, něco to zase přineslo, jenom prostě jakýhle drobné změny. Pak jsou samozřejmě nějaké větší změny. To cacheování linku se může udělat i trošku prasácky, že si vygenerujete první odkaz s nějakým placeholderem, a pak to nahrazujete za reálnou hodnotu, ale to už tomu se taky měl přistupovat obecně, jenom když je to fakt nutný. Já ještě dál zkusím porovnat na Blackfire, jak bude tato verze s tou předchozí. Takže jenom tady ta drobná změna šablony přinesla zlepšení o 6%, snížilo se volání o nějakých
nějaký 1050, tady konstruktu L 700, 350, 350. A tyhle míst by se ještě našlo možná několik nebo ještě jiných optimalizací, co to ještě se tady řeší. Pardon. A jiný by se ještě mohlo snížit o 1-2% a tím, jak jsem povídal třeba v tom Nextdoor.rm, to třeba to napíšu Hrákovi, že by to zkusil, aby se ty entity vytvářely přes továrny, to by jak mohl přinést zlepšení pár procent. A teďka třeba zkusíme teda, jak jsem říkal, tam zapnout nějaký cacheování třeba celého bloku. Jako třeba úplně všeho. Jenom jednoduchý. Optimalizace můžete vyřešit na dvou řádcích pomocí cache. Ale o tom určitě povíš tě Filip, proč je cache špatná, nebo jaký přináší problémy. S cache musíte řešit pro nějakou invalidaci, záleží zase na aplikaci, jak je to důležitý, jestli neaktuální cache způsobí problémy, nebo jestli nespůsobí problémy. Protože když máte třeba hodně záznamů, tak když máte třeba cache desítky tisíc položek, tak jako ta zpráva tý cache může být jako problematická v promazávání a takže to si vždycky dobře rozmyslete, jestli vám to jako stojí jenom jednoduše zapnout cache, nebo jestli budete problém hledat někde jinde a pokusíte se to optimalizovat. Jako u takového výpisu tam je spíš problém o tom, že se vůbec to vypisuje na jedné stránce. Je to vůbec jako ideální z pohledu toho uživatele, aby na jedné stránce měl všechny ty, jestli je to vůbec potřebný. Tak tam je to vyhledávání, že jo, nějaký efekt. Já vím, ale prostě to třeba být jako kdyby na jedné stránce tady tisíc nějakých adonů, no. Tak v tom taky nejdeš kulový. To je taky jako další zvláštní, když máte nějakou část pomalu, něco běží pomalu, tak se jako zamyslet, jestli vůbec je potřeba, aby tam taková část byla. Třeba velkým problémem bývá je u databází velký offsety, když třeba jdete na tisíce stránku. A jako, proč by vůbec třeba uživatel měl jít na tisícou stránku? Takže vůbec, jestli mu tam dávat tlačítko, jdi na tisíci stránku. On pravděpodobně chce najít produkt na nějakém prvním místě, nebo chce najít článek na prvním místě, nebo nechce jít na tisíci stránku. Takže to, že tam je možnost vůbec jednoduše jít na tisíci stránku, znamená, že je problém jinde, že tam není správný řazení, že tam není správný vyhledávání. Paginátor je old school, ne? Že to se filtruje. Nějaký dotazy ještě?
máme ještě... Ne, tak tam máš taky, že potom si to můžeš rozřebit. Klidně jako ohledně cacheování rychlosti obecně, nebo ohledně, nemusí to být ohledně Blackfire, nebo... Já když začnu vyhledávat na té stránce, tak co se přesně děje? Filtruje se ten seznam nebo? Tady to vyhledávání to funguje úplně všude, tam jsou nějaký snippety, takže... Teďka vy se tam... Aha, jo, tam totiž nějaký nesoulad mezi aktuální databází, on mi to Felix psal, že nám na tom nějak vyvíjel, takže možná všechno nebude fungovat. Ale tak můžu to ukázat na komponente. Nový request. Protože třeba i když seš tady v databázi a začneš vyhledávat, já nevím, form, tak to prohledává úplně celou všichni nemoc. No to jsou tam asi všechny, ne? To... Co? No asi bych se s tím dal ještě něco. Třeba co stojí, jak, nebo... Ale no. Na čo to je řazený? Je tam něco, že se beru, jestli se nebudu, se beru v úvahu počet stažení a počet hvězdíček a tak nějak se nám počítá dohromady, kolik to má hvězdíček, kolik to má stažení a takhle. Takže nějaký takový chytrý řazení. Byl problém, když jsme to psali, aby nahoře dle těch nejlepších tam nebylo samý kdyby. Takže jsme museli trošku upravit algoritmy. If, kdyby, jinak. Proč by, aby tam nebylo samý kdyby, ještě dobrý? Je dobrý, no, ale jako tak byl... Diskriminace. To je diskriminace. Vypadalo by to prostě, že nejsou jiný doplňky. Takže chtěli by vás měl jako trošku... Tak se teď jde na hločky, když tak nevím, jestli ještě vlastně okolo... Vlastně hledám jiný balíček, jenom když není kdyby. Jestli ještě okolo toho Xdebugu Blackfire, myslím, mi ještě něco napadá, co bych tam mohl ukázat. No. Jaký je čas, chemici? Je takový čas právě, abychom pomalu začali přemýšlet o tom, že budeme končit. Dobře. Proto jsem tak nějak jako jsem přišel jako mistr časomíra zeptat se, jak to vypadá. Prošli jste všechno, co jste chtěli? Tak nějak. Tak nějak. A tak. A vše tady to jako... Asi lidi vidět, že nejde žádný jako třeba pár metr, se kterým asi to bylo nebo tak? Ne, třeba nejsou vidět. To už by asi ten výstup byl celkem velký, aby se nějak rozumně nechalo. Co možná, kde možná jsou, jak jsem předbátil o tom, jak tam je ta třetí možnost, to trace, tak to umožňuje, to je prostě nějaký výstup v podstatě všech volání stromu, všeho volání čehokoliv, a tam nastavení Xdebugu si můžeš upřesnit, co se tam má zobrazovat, co jestli tam mají zobrazovat jenom ty metody nebo i ty parametry, ale nevím, jestli jsou vůbec na to nějaký rozumný nástroje, který by ten trace dokázali zpracovat, ale jako nějaký úplně univerzální nástroj, který by si spustil a ono by ti ho řekl, tady máš problém, protože tohle není. Musíš prostě kombinovat několik dovedností, spustí si Blackfire, spustí si Xdebug, uvidíš, kde je moc volání, spustíš si normální debugování, aby si zjistil, s jakýma parametrama se volá, jako jsem tam ukazoval právě s tím GitHubem a s tím JSONem, a postupně se nějak dopracuješ ke zlepšení, ať už o jednotky nebo desítky procent. Ale... A co je hrálo teda, Xdebug nebo Blackfire? Právě kombinace. Tak to je dobrý.